V remakeu první Mafie po hře splňujeme úkoly a dostáváme za ně různé zajímavé věci, ať už to jsou kostýmy či třeba zlaté skiny zbraní, konkrétně revolveru, Thompsonu a brokovnice. Spousta z vás se mě ptala, jak tyto pozlacené zbraně máte získat. A jelikož vás nebylo zrovna nejméně, rozhodl jsem se pro vás o tom natočit video, kde vám ukážu, jak získat kompletně všechny tři zlaté zbraně. Abychom získali zlatý revolver, potřebujeme jít do Salieriho baru do restaurace, kde na jednom ze stolu leží papírek s úkolem. Poté, co si přečteme, co na papírku leží, zajdeme k dokům, ve kterých jsme zabili mladšího Morella. Kousíček od hlavní brány těchto doků se nachází telefonní budka, do ní musíme vstoupit a zobrazit úkol, co musíme splnit, pokud chceme již zmíněný zlatý revolver. Když si to přečteme, už víme, co máme dělat. Ve zkratce musíme chránit vůz a u toho postřílet všechny nepřátelé. Až tohle splníme, mise by se měla ukončit a zlatý revolver bychom už měli právoplatně vlastnit. Dále tu máme zlatou brokovnici. Tu se odemkneme tak, že zase zajdeme do Salieriho baru. Tentokrát u schodiště se nachází papírek, který nás navede k jedné telefonní budce ve městě, kousek od Marshall Bridge. V budce se nám klasicky zobrazí úkol. Na ten nemáme zrovna moc času a tak si musíme pospíšit a rychle frčet do banky, kde se musíme opět zbavit všech nepřátel a dojít až k trezoru, kde nás čeká clown, jenž má v rukách zlatou brokovnici, po které tolik toužíme. Tohoto klauna zastřelíme a veme mu zlatou brokovnici a jeho tělo odneseme ven. Po tomto úkolu bychom měli mít i kromě zlaté brokovnice i kostým klauna. A jako poslední tu máme Thompsona. Jako u obou předchozích úkolů musíme zajít do Salieriho baru, kde vezmeme papírek přímo v místnosti, kde mívá Salieri zasedání se svými zaměstnanci. Z tohoto papírku se dozvíme, že máme jít k telefonní budce v Central Islandu. Tam odstartujeme úkol, ve kterém musíme chránit zlatým Thompsonem auto, v němž jdeme před nepřáteli, až do samého cíle. Až úkol splníme, měli bychom mít zlatý Thompson u sebe. Všechny tyto zbraně byste pak měli najít u Vincenza na stole. Pokud dělat úkoly nechcete, ještě jedna možnost, jak tyto zbraně získat, a to pomocí noclip modu. Ale pst, neřekl jsem vám to. Určitě je lepší, když si mise uděláte, jelikož jinak máte nějakou aktivitu v této hře navíc a také tyto zbraně máte poctivě zasloužené. A to by bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like a odběr a budu se na vás těšit příště. Mí sebou! Tak pojď! Kam to bude? Kamkoliv! Rychle!